máme po přestávce a já budu volat pana docenta Radima Valenčíka. Ano, slyším. Dobrý večer, pane docente, já vás, dobrý večer. Já vás zdravím. Tak jak se slyšíme? Slyšíme se dobře? Já slyším výborně. Doufám, že posluchači taky. Posluchači taky slyší výborně. Máme tady domluvený téma a to je ta krize, kterou předpovídá hodně ekonomů, tak bych se o tom rád vaši analýzu slyšel. A potom se budeme bavit i o dalších věcech, které se tady přihodily a o kterých jistě víte a píšete o nich na Facebooku. Tak pane docente, jak si myslíte, přijde ta krize, nepřijde ta krize, co by pro nás znamenala, bylo by to pro nás bolestnější, než to bylo v roce 2008, protože třeba profesor Staněk tvrdí, že by mohla být až 20krát horší, než byla poslední. Jak to vidíte vy? No, to se mě ptali studenti někdy na to, ku podivu toto téma je zajímá. Všichni cítí, že něco visí ve vzduchu a já mám takovou unikovou odpověď, pak samozřejmě dám i neunikovou, ale představte si, že máte někde na Děčínsku, Žensku, popukaný skály, jo? Ano. Už jsou erodovaný, tam jsou pískovce a pozvete k tomu statistika odborníka na skály a zeptáte ho se, a kde ty skály spadnou? On řekne, no možná za hodinu, možná za rok, možná to bude trvat ještě o něco díl. Může se pokusit namalovat nějaké rozložení pravděpodobností, ale u těchto věcí ze zásadních matematických důvodů, čili u těch úloh, které jsou strašně citlivé, jak se říká na počáteční podmínky, se jako nějaký přesný data průběh odhaduje těžko. Každopádně, ekonomika globální zabředla do několika pastí významných, které spolu souvisí, což je dluhová past daná převisem peněz v objevu, který nemají schopnost se dostat k tomu, aby financovali projekty, setrvačnosti vývoje, který zatěžuje přírodní prostředí a který nemění svůj charakter tak, aby ten růst mohl být dostatečně dynamický do budoucna, bohatnutím bohatým a chudnutím chudých, tak, jak ho vůbec neznají dějiny, nerovnoměrným rozložením ekonomických pozic po světě, který se může jevit jako stabilizující faktor, ale ve skutečnosti je zárodkem toho, že se možné otřesy mohou podstatně znásobit. Takže v tomto stavu je světová ekonomika, ten, kdo rozumí, tak ví, že jdeme do nějakých turbulencí. Nevíme, kdy a čím budou spuštěny, jaký budou mít průběh, dokážeme odhadnout některé jejich parametry. Ano, to je v podstatě ty ekonomové, znovu říkám, já nejsem ekonom, takže mě berte s rezervou, jak vy, tak posluchači. Ale někteří ty ekonomové tvrdí, že ta ekonomika se jako sinusoida pravidelně střídá recese s konjunkturou. Záleží teďka... To je dávno zastaralý pohled, tak už to dávno neplatí. Teď tam jde o něco jiného. Dneska ta dynamika inovačních procesů, ta dynamika šíření inovačních vln už vede k tomu, že ty vlivy, které destabilizují ekonomiku, jsou kompenzovány těmi vlivy, které zase ji stabilizují právě tím, že dochází k inovacím v určitých oblastech a dokonce ta dynamika inovací je taková, že je schopna kompenzovat i to, že ty státní politiky, zejména Spojených států, ženou tu ekonomiku do slepé uličky, tak ty inovace si stejně hledají cestu z té slepé uličky. Takže není to tak jako jednoduché, že by se nějak ty cykly opakovaly. Ta ekonomika je v úplně jiné fázi svého vývoje. Tak proč tedy ekonomové tvrdí, že ta krize, oni třeba pan Martin Kunštek prohlásil, že krize může přijít za 2 dny nebo za 20 let, že to opravdu nikdo nemůže odhadnout, tak se říká s těma skalama, ale v podstatě se na to připravuje nejeden podnik, připravují se na to velký finančníci, tak co by mohlo
způsobit nebo rozjet tu světovou ekonomickou krizi? Co by se muselo stát? Tím rozjezdem zpravidla bývají negativní očekávání a tím, že se někdo ukáže, že není schopen splácet dluhy a tím někdo další se stává neschopným splácet dluhy, začnou se přehodnocovat ceny aktiv, zvýší se nepříznivá očekávání a může se to sypat jako domeček z karet. Ale to se samozřejmě ví, takže zase jsou nástroje, kterými se dělají protiopatření. Jo, to je jako když někdo jde po laně a pak se mu může to lano pod nohama rozhoupat a už to není schopen vybilancovat. Já k tomu jednu věc, já jsem byl na podzim přímo na dušičky na konferenci v Turecku v Antálii, bylo tam nádherně a byla to prestižní konference, protože ji pořádala přímo turecká ekonomická společnost, byla skutečně na vysoké úrovni, všichni vystupující byli hodně dobří, ale hned druhé vystoupení po úvodním a také velmi zajímavém referátu šéfa té jejich ekonomické společnosti vystupoval analytik z ministerstva financí právě na otázku, zda bude ekonomická krize, jaké bude mít parametry a kdy můžeme čekat. On analyzoval spoustu zdrojů a v podstatě také říkal, že to visí ve vzduchu, ale říct přesně, kdy to bude, tak nelze z principiálních důvodů, je to jako s tou skálou v Žensku. Ono, tady už byly takové náznaky. Před časem jsem se dočetl, že jedna z největších evropských bank, Deutsche Bank, byla na tom tak velice špatně, že tam musel zasáhnout a intervenovat stát. A bylo to, potom to se to vysvětlovalo tím, že to bylo nutné právě z toho důvodu, že kdyby bývala byla padla Deutsche Bank, takže by to mohlo být právě jako takový startovací model k vypuknutí té krize. No ano, samozřejmě. Jenomže to je to vytloukání klínu klínem. Já se pokusím to vysvětlit teďka velmi stručně. 80% rezerv, nedokážu to úplně přesně odhadnout, České národní banky je víte v čem? V jakých aktivech? Nebo ještě začnu jinak. Když zroste HDP o 3%, tak o určité procento, které je dáno rychlostí oběhu peněz, může centrální banka vytisknout peníze, aniž by se to promítlo do inflace. Ano. Plus ještě centrální banka cíluje inflaci na 2%, čili zhruba dejme tomu, že 4% ročně centrální banka vytiskne nekrytých peněz. Jo, to si dovedeme představit. Ano, to si dovedu představit. Tím znehodnotí vklady předatelů, respektive těch, co drží peníze a současně si přisvojí veškeré výsledky ekonomického růstu. Kdyby to neudělala, tak by zrostla o tyhle 4%, dejme tomu, hodnota peněz, který by jsme drželi, jo? Čili ta 100 korun, kterou by jsme měli zmadrat, by měla větší hodnotu. To ekonomové tvrdí, a teď je o tom velká diskuze, že to by bylo špatně, že deflace by pohřbila ekonomiku. Budíš. Čili ona dělá protideflační politiku, drží tu inflaci, cíluje na 2%, umožňuje to vytisknout 4% nekrytých peněz. Dříve se z těchto peněz monetizoval veřejný dluh, to znamená, nakoupili se státní obligace té země a ty se prostě umořili, ty se nechali dozrát a ztratili svoji hodnotu, o to se snížil veřejný dluh. To bylo poctivé, protože to jsou peníze, které tam vlastně zaplatili občané, já tomu říkám emisně inflační daní. Jo, to je emisně inflační daň, i když se monetární daň, když se to tak neříká. Dneska za tyto peníze centrální banka nakupuje, hádejte co? Eura? Eura, ano. Ano. A ta eura nic nevynášejí. A ty eura jsou tam drženy a budou tam na věky věků. Ona jsou neprodejná, protože se svědně žádná banka nedovolí prodat. A jsou tam proto, aby nepůsobila inflačně. A jsou to ta eura, která natiskne Evropská centrální banka. A ta těmi eury financuje ty největší lumpárny. Problémy. Německé banky, ty hrátky, které rozehrály s Řeckem, které nechali padnout, ale aby Německo si snížilo dluhovou službu ze svých dluhopisů,
a některá i vojenská dobrodružství, tak ta se dělají z těch peněz, která se natisknou, které koupí naše centrální banka, aby je sterilizovala z hlediska vlivu na inflaci. Takže my vlastně, přestože nejsme v eurozóně, tak financujeme tady dluh tohoto typu. A to stabilizuje samozřejmě ekonomiku, stabilizuje to i postavení těch zemí, které si takto zajišťují určité mocenské páky a poslušnost těch druhých zemí. My to potom platíme tím, ať se každý podívá, jak mu fungují, třeba jestli má penzijní fondy nebo podílové fondy, ať se podívá, jaký je čistý výnos těchto fondů za poslední dva roky. Neboli, oni jsou stále více ztrátové. Svět změnil, místo toho, aby nám peníze přibývaly, tak nám peníze ubývají. Nejenom v reálné hodnotě, čili oproti inflaci, ale dokonce v nominální hodnotě. Teďka už většina bank má v podílových fondech čistý zápor. Ano, to je vidět i na... A to samozřejmě tu ekonomiku stabilizuje, vyvolává to oprávněný, jako ne, nespokojenost, ale nějakou dobu tady v této situaci jako ještě se budeme pohybovat. Taky jsem četl takový názor, že tu krizi může vyvolat podobně, jako tomu bylo v roce 2008 v případě té americké investiční bance, že přestane být solventní a nastal tam run na banky, jak oni tomu říkají, útok na banky. A lidi si začali rychle vybírat a ty banky, samozřejmě žádná banka nemá tolik peněz, kolik má vybráno od lidí, že jo. Takže to položilo, to byl ten základ. Ptám se, pane docente, kdyby se takováhle panika, kterou může někdo z těch vysokých bankerských kruhů záměrně rozvířit, kdyby se někdo zaměřil na jednu takovouhle velkou banku, mluvili jsme o Deutsche Bank, řekněme u Deutsche Bank, která, a začalo by se tvrdit v médiích, že banka je nesolventní, že není schopná pokrývat potřeby, které u nich vkladatelé mají, a nastal by tam ten útok, to znamená ten run, že by ty lidé tam stáli fronty a chtěli si vybírat peníze, aby oni nepřišli. Nebylo by to možné jako spouštěcí mechanismus, který někdo může udělat záměrně? No toto by mohl být spouštěcí mechanismus, ale on nebude spuštěn, protože ti, kteří ovládají média, tak ti právě se podílejí na té hře, která spočívá v tisknutí nekrytých peněz ke stabilizaci toho celého systému. Čili představit si, že by nějaké médium se snažilo to mainstreamové vyvolat ran na banku, to je v podstatě dost nemožné, protože ta média jsou ovládána právě těmi, kteří to neudělají. Všimněte si, když přece v jedné fázi toho protestu žlutých vest, tam byl pokus o to vyvolat ran na banku, když řekli, vyzvedávejte vklady. Ano. Jo? Ano. Neprošlo to, protože média to nepodpořili. Ono je dobrý vyzvednout sklad, ale co potom chcete dělat s těmi penězi, to není tak jednoduché se těch peněz v uvozovkách zbavit nebo vůbec řešit otázku, co s nimi dělat. Takže to bylo, se ukázalo z hlediska žlutých vest, to bylo plácnutí do vody. Ono se vůbec ukazuje, jak slabě ten projekt těch žlutých vest byl připraven, ale hlavně že to hnutí běží už hodně dlouho a ono neroste ideově. To je to, co považuji za takové nejzajímavější a dejme tomu nejvíc zarážející, že po tak dlouhé době tam není produkce idej, která by říkala, co vlastně chceme, jak řešit ty problémy, jak představit lepší alternativní vizi, než má vláda. A já jsem si z toho pro sebe udělal závěr, že pokud má někde projít vzor občanům, kteří by byli dotlačeni do situace, kdyby se museli bránit. Já myslím, že my žijeme pořád ještě v docela šťastné zemi, že u nás takováto situace zatím ještě nenastala, třeba ani nemusí nastat. Tak v tu chvíli je potřeba se opřít o tak dobrou teorii, o tak dobré chápání toho, o co jde, aby třeba, když ta vláda řekne, my to nemůžeme dělat, protože na to nemáme, tak aby v tu chvíli vynesli
ti, kteří budou reprezentovat takové hnutí odporu na stůl jako svůj hlavní trum, tak běžte od toho, my víme, jak se to dá dělat, tady víme, jak ty reformy, které nás uživí všechny, jak je udělat. Ten, kdo bude chtít měnit cestou nějakého tlaku typu těch žlutých vest tu společnost, tak bude muset mít tady tohle v rukou, protože jinak se mu prostě nic nepovede a bude otázka, zda vůbec celé to hnutí není jenom manipulováno s nějakým úplně jiným cílem, než se navenek deklaruje. Tak ono, se tam už dneska Macron přistoupil k tomu zvýšení ceny benzínu ve Francii a dneska tam byly už ohromné stávky, se k tím žlutým vestám přidali i řidiči a zemědělští dělníci a všichni, kteří jsou závislí na těch pohonných hmotách, takže ono to může přerůst takový opravdu velký celonárodní protest, protože víme, že Francie má nejvyšší daně vůbec z celého světa. Vrátil bych se, pane docente, k tomu ještě k jedné otázce, co se týče té eventuální krize. Je pravda, že v oběhu jsou virtuální peníze. A co říkáte na snahu Evropské komise, která už to zkouší ve Švédsku, chce zrušit, totálně zrušit platby v hotovosti a přejít jenom na bezhotovostní, v podstatě bezhotovostní platební styk. Není to proto, že těch virtuálních peněz je tolik, že už jsou v podstatě bezcenné? Jo, je to svým způsobem podobná měnová reforma, jaká byla u nás. Nepochybně by to vedlo k značnému stížení toho, jak ty peníze, které nemá člověk uložen na oficiálně vedených vkladech, čili ty peníze, které má dneska třeba v krabicích odbod, jo, jsou takový lidé, domnívají se, že to je lepší, než je mít v bance, protože banka vás systematicky okrádá o ty peníze, ať to máte na běžných účtech, na terminovaný se dneska většina bank ruší a na podílový ty fondy vás okradou v podstatě, tak je snaha tyto peníze vyřadit. Taková sonda už probíhá v současné době v Řecku, kde se řekne, že každému, komu se zjistí, že nemá zaplaceny všechny daně, tak se budou moc prohledávat i ty kaslíky, který má vedený v bankovních domech, do kterých nikdo nesmí mít přístup, že jo? Tak tam už se dokonce byl přijat zákon, který umožňuje neplatičům, těm, co neplatí dluhy odvodu daní, tak jim to umožňuje, aby se ty kaslíky sledovali, případně přímo otevřeli a obsah konfiskoval, což je tím způsobem nevydané a to může být potom rozšířeno na kohokoliv. To, že je snaha dostat pod kontrolu ty peníze, které má někdo v krabicích odbod, jak já říkám obrazně, tak je jedním z těch způsobů, kterým se připravují ti, co dneska kontrolují ten bankovní systém, tak na ty krizové situace, které mohou nastat. Podle mě, já je chápu, že to dělají, ono to má svůj smysl, ale pakliže nastanou, já tomu říkám, určité turbulence na finančních trzích, tak takováto opatření příliš podle mě nepomohou. No ale co teďka lidé, znovu se vracím k té krizi v tom roku 2008, když především v těch Spojených státech, kde to tam vypuklo, tak ti lidé, kteří měli veškeré peníze uložené v těch bankách, tak se k ním vůbec nemohli dostat. A tam se stávaly případy, že opravdu lidi si neměli za co koupit jídlo nebo zaplatit poplatky, protože ty banky zavřely a nevydávali ty peníze, a to i nejenom hotové peníze, ale ani ty virtuální, to znamená ty převody bezplatební, nešli uvádět nebo provádět. No, to jako je velmi pravděpodobné, že s takovýmito turbulencemi se potkáme, a znovu říkám, odhadnout všechny parametry, které budou ty turbulence mít, tak je dneska složité. To těžko kdo dokáže. Tady s těmi tojemi se můžeme setkat. Tak já doufám, že jsme civilizovaný stát, takže třeba u nás bude zajištěno to, že budou mít ti, kteří potřebují inzulin, takže budou mít inzulin. Jo? Nás by měly zajímat tyto parametry, aby jsme udrželi.
No, ono se to už teďka ukazuje, protože tady ty výpadky v těch lécích jsou stále častější. Já si pamatuju, že teďka nedávno jsem četl, že ta mastička Framikoin není k sehnání a pak zase nějaké prášky na tlak a takovéhle věci, že to je všechno jenom tím, že se to vykupuje a prodává do zahraničí, že to máme levnější a tak dále, ale co dělat, když by k takovému stavu přišlo, tak co by měli ti lidi dělat? Měli by si přece jenom do té krabice odbod dát nějaké peníze, aby měli aspoň na tu základní potraviny? No, to znovu musím říct, že to nikdo nedokáže přesně říct, protože v určité chvíli právě tím způsobem, že se řekne, že se může platit jenom penězi, které jsou na účtu, tak tím já vyřadím jako všechny peníze, co má kdo v krabici odbod, a řeknu, chceš je použít, tak přijdi na úřad a řekni, jak jsi je získal, a když to nebude dostatečně věrohodné, tak tě zavřeme. Že jo? No takže tak. Tím pádem já tady tyhle peníze jsou schopen z té ekonomiky sterilizovat a udržet zase tu ekonomiku v nějaké rovnováze po nějakou dobu. Ostatně donedávna v Uzbekistánu to bylo tak, že úředníci mohli za peníze, které vydělali, tak platit jenom kartami z účtu, na které ty peníze dostali jako plat. Oni nemohli vůbec mít v rukou papírové peníze a mohli kupovat jenom v určitých obchodech, nemohli kupovat na trhu třeba, případně museli ty státem jim přidělené peníze, musím to nazvat přidělené, asi je to docela vhodný název, tak mohli utrácet a nemohli utrácet třeba na normálním trhu. Jo, teď už to tam není, aspoň co mě říkají, že ten nový jejich prezident se snaží o určité reformy, což je dobře, Uzbekistán je nádherná země, ale to může se podstát k nám, že se řekne, to zjednoduší oběh, ušetří to náklady, povede to k lepšímu zdanění, k lepší kontrole, tak proč bychom se vůbec zrušovali tím, že někdo má doma nasyslené peníze, určitě si je nakrát, a prostě tímhle způsobem se bude částečně řešit otázka toho, jak sterilizovat tu likviditu, která by jinak mohla vyvolat nějaké skupování něčeho, které by potom ta ekonomika, na které by ta ekonomika nebyla schopná reagovat. Vysvětlete mi ještě jednu věc. Já jsem nedávno slyšel takový názor, říkal to tady v pátek Oskar Krejčí, že Spojené státy například mají 22 bilionů státního dluhu, ale s těma druhotnýma, to znamená městskými a lidskými nebo obyvatelskými, takže mají přes 72 bilionů Spojené státy dluhu. Jak může takový stát vůbec fungovat? Jak se může do takového stavu dostat a co by se stalo, kdyby si už přestali smět tisknout ty peníze nebo kdyby ztratili ty dolary cenu. To je neskutečný dluh. To se tak děje, tak největší věřitel Spojených států do dneška je Čína. Ta se těch dluhopisů zbavuje velmi opatrně, jednak dluhopisů a jednak přímo dolarů vytištěných. Dělají to i některé země, a země, které se snaží to dělat příliš rychle a které přecházejí na obchodování ve strategických komoditách mimo dolar, tak ty velmi rychle se najednou zjistí, že jim vládne nějaký diktátor, následuje tam nějaká akce a ty země jsou destabilizovány, že jo? Vys Venezuela teď, jo? Takže to vidíme, ne? To vidíme pořád, takže to je věc, který probíhá. To je jeden ze způsobů, jak oddalovat tu ekonomiku, která je založena na tom, na čem jsem uváděl, to znamená na tisknutí těch nekrytých peněz. Další taková věc, která by mě zajímala určitě naše posluchače, kdyby v podstatě, jestliže přijde taková krize, tak postihne nejdříve to, co ti obyvatelé, kteří přijdou o ty příjmy, nebo respektive se jim sníží ty příjmy, tak ti přestanou kupovat to, co nepotřebují k životu. A protože Česká republika je v podstatě postavená na výrobně aut, tak
máme tady několik těch automobilek, tak by se přestali kupovat ta auta a tím pádem by ty fabriky museli zavírat, propouštět a byl by tady masakr v podstatě. Jak by to potom mělo být řešeno? Protože když by nekupoval někdo auta, přece by to nevyráběli na dluh, vlastní dluh a na sklad, když by se neprodávali. To já si myslím, že ta ekonomika, kdyby začaly už tyhle procesy, tak oni by jednak probíhali opravdu globálně. To by nezasáhlo jenom Česko. No ne, já říkám příklad Česko, to by zasáhlo celý svět samozřejmě. Ano, no. A v tu chvíli by ta ekonomika přešla na jiný režim, na podstatně jiný režim, než nějaký jsme si zvykli a řešili bychom teoreticky, prakticky úplně jiné úlohy, které si dovedu představit, a protože jsou fanda naší země, tak si myslím, že bychom našli způsob, jak z řadu těch problémů řešit opravdu poměrně kvalifikovaně. No, povídejte například. No, ne, tak to ještě to nezačalo. Navíc... No, teoreticky, například jenom ukázat teoretický příklad. Jak by se to dalo řešit? Museli bychom reagovat na situace akutního nedostatku některých komodit, které jsou životně důležité pro vůbec přežití, a v tu chvíli by se museli organizovat nějaké činnosti veřejné, které by tyto produkty zabezpečily, aby jsme vůbec přežili, a tam by se mohla třeba část obyvatelstva za účelem výkonu pracovních aktivit přesunout té Škodovky Mladé Boleslavy a dostávali by za to, dejme tomu, vyšší plat, pokud by ještě fungovali, jo, to už jako fantaziru, to už by musela být hodně velká krize, tak by dostávali vyšší plat nebo větší naturální dávky, ale jako myslet si, že existuje něco nezvládnutelného, to tak není, ekonomika je strašně stabilní a já si myslím, že naše ekonomika toho dokáže strašně moc, jo, takže vždycky se to nějak dá zařídit, aby se dalo přežít. Víte, naše ekonomika je opravdu postavená na tom automobilovém průmyslu. My v podstatě nemáme žádný zemědělství, už vemte si, že za minulého režimu bylo v zemědělství 34% lidí zaměstnaných, byli jsme soběstační přes 90%, dneska jsme soběstační na 14% a dělají tam 3% lidí a ty ještě většinou pěstují dotovanou řepku a kukuřici. Tak jakým způsobem by se, kdyby přestali eventuálně, když teďka budu tady nastíním úplně ten nejhorší případ, kdyby se přestali dovážet potraviny do těch supermarketů, no tak kde bychom to vzali, když ty, ani není to osivo a tadyhle ty věci, dobytek máme vybitý, já si to neumím představit, jak bychom mohli přežít. Já si myslím, že že ta naše ekonomika, ať by se dělo cokoliv, tak pokud by nebyla válka, tak by byla rozhodně minimálně tak produkce schopná jako ekonomika na začátku 60. let, dejme tomu. Ptám se ještě jinak. Říká se taky, a znova říkám, já se to, jenom jsem si to přečetl, že vždycky na každé krizi vydělají banky. A že oni, ty banky, v podstatě ty krize vítají, protože na tom vydělávají. Vysvětlete, jakým způsobem můžou banky vydělávat na krizi? No tak jednoduše, lidé za cenu získání obživy, tak jsou schopni držbu finančních aktiv, které mají, tak za velmi nízké ceny prodávat bankám, aby dostali to elementární oběživo, které zajistí základní životní podmínky, to za prvé, a to základní oběživo lze znehodnocovat v tu chvíli inflací, takže vlastně z těch lidí vyždímám všechno a přesunu všechno to bohatství do podoby těch aktiv, které si ty banky přivlastní.
Podobně se to teda děje v té Venezuele, protože jsem tam četl, že tam se, to jsou šílená inflace, která se tam teďka řízeně, umyslně vyprovokovala, aby se zničila ta země. Není to tak? Jo, je. No ale to, ono, vždycky se v té ekonomice objeví mechanizmy samozásobitelství, vždycky se vytvoří náhradní podoba měn v obcích třeba, nebo na úrovni regionu. To mě vykládal mu dědeček, že když byla Rašínova reforma, bylo zoufale málo oběživa, tam to byla ta jeho deflační politika, ale to je podobné, když je inflační měna, tak ona ztrácí hodnotu, tak lidé mezi sebou začnou na venkově obchodovat třeba přes ekvivalent, kterým může být třeba med, jo, ten má všechny ty vlastnosti, který má, mají ty primitivní peníze, třeba v obci, kde byl mu dědeček z matčiny strany, tak tam tímhle ekvivalentem se stalo přepuštěné máslo, jo? Yeah. A dokonce přímo učebnicově, když už to máslo, které vydrží díl než normální máslo, ale nebyly ledničky, tak když zhořklo, a to je pěkný smrad, jako když se zkazí máslo, jo? Tak stejně fungovalo v oběhu, ono už se nedalo jíst, ale ten hrníček s tím přepuštěným máslem, už zkaženým, stejně fungoval jako peníze, jako třeba lehce zkorodovaná koruna, která má furt hodnotu té koruny. Jo? Tak furt takhle ten hrníček fungoval. Ta ekonomika vydrží opravdu neuvěřitelně hodně a já si dokonce i dovedu představit, že i při velkých turbulencích dojde k tomu, že dojde k určitému pozitivnímu posunu směrem k tomu, co já nazývám lokalizací výrob na základě nanotechnologií a podobných technologií, že k té lokalizaci výrob, jo, tím samozásobitelstvím by začalo docházet velmi rychle, ale do toho by mohly vstoupit i opravdu věci spojené s technickým pokrokem, které by byly zejména podporovány z veřejných zdrojů, například lokální zdroje tepla a podobně, tepelní čerpadla a podobně, tak se rozběhne třeba v Mladoboleslavské Škodovce výroba tepelných čerpadlech při rozpadu nějaké celkové energetické sítě a ta ekonomika dokonce může povyskočit o kousek dopředu, ale my se tady bavíme o tom, jak ta skála vypadala a zatím ještě ani nevíme, přesně kdy spadne, rozumíte? Jestli spadne v létě, v zimě nebo podobně. Ono to je opravdu těžké to odhadnout, protože to neřekne nikdo. Jenom mě zaujala jedna věc. Já jsem, když jsem četl o velké hospodářské krizi po Černém pátku, tak v německých zemích se spojily nějaké vesnice, udělali si takový mikroregion a protože inflace byla šílená, tak oni si začali vydávat vlastní peníze, ten region, a obchodovat mezi sebou. Jedna vesnice tam měla živočišnou výrobu, jiná rostlinou a oni začali takhle fungovat a začalo se jim dařit a přibývalo tam víc a víc vesnic. A pak jsem v tom materiálu, když jsem četl, tak jsem zjistil, že to bylo velice nebezpečné pro stát a pro banky, které samozřejmě zatím stály, a ono to dopadlo tak, že na ně poslali vojsko, aby tyhle ty mikroregiony zničili. Nebyla by to taky cesta vznik takových mikroregionů, které by obchodovali, to je nějaký ekvivalent toho, co jste říkal vy? Že by si natiskli? Přepuštěný máslem, no tam naštěstí to dělali tak malým, že tam vojsko nepřišlo. Zase, já jsem fanda toho, že jsme schopni používat rozum, že jsme schopni reflektovat, co se děje, že máme kvalifikované lidi, tak já si myslím, že u nás by to prošlo bez nějaké paniky a že bychom byli schopni na to reagovat poměrně efektivně. Ostatně není žádným tajemstvím, že stále více se upíná pozornost na ten středounijní, jak já říkám, prostor, on bývá nazýván různě, a že se v něm spatřují výrazné rysy budoucí stability a to úplně z různých pohledů. Já když jsem s tím asi před 2 roky začal tady s touhle myšlenkou, že ta Evropa, Evropská unie je ve stavu, který
hodně věcech připomíná začátek nebo situaci před začátkem boju o investituru opozice, což byla ovšem otázka tehdy církevní moci, dneska by to byla otázka moci té evropské byrokracie, dejme tomu, tak v podstatě ta Evropská unie na začátku takovýchhle turbulencí patrně i politických a z tohoto hlediska ten vývoj v těch nejbližších letech a desetiletích tím bude nepochybně poznamenávat emancipace středounijního prostoru, která bude spojena s jiným fungováním institucí asi i s tou lokalizací produkce a s těmi změnami, které tak jak tak jsou nezbytné. Ano, máte asi pravdu, protože V4 je trnem v oku Evropské komisi. Nadávala na ní i naše paní Jourová, eurokomisařka, stále ještě fungující. Ale zeptám se vás, nemyslíte si, a takové názory jsem zaznamenal, že na to, aby se ta jednotná myšlenka nebo ta jednota té V4 rozbila, takže se začaly používat záležitosti, jako bylo třeba vadné polské maso, které v podstatě bylo záminkou, nebo ne záminkou, ale důvodem slovní přestřelky mezi našimi a polskými ministry. Nemyslíte si, že tohle to vede k takovému jakoby rozkolu? No samozřejmě, Evropská unie do toho vstoupila poměrně nešťastně. Ano. Pro každého ministra zemědělství je přímo říše snu, když najde salmonelu v dovážené mase nebo něco podobného, že jo, tady to jsou ty běžné zveličování toho, co chrání tu domácí ekonomiku. To já si myslím, že jsou takové standardní rozmíšky, ale že to sjednocování tohoto prostoru, že bude probíhat a to nejenom v rámci V4, já si myslím, že je jenom otázkou času, kdy začne V4 mnohem více spolupracovat s Rakouskem a určitě se Slovinskem. No a teď si vemte poslední případ takový. Já jsem třeba nepochopil, proč se setkání představitelů V4 konalo v Tel Avivu. No, ono, to zase není jenom z mé hlavy. Možná, že ten Tel Aviv velmi hledá jednak kořeny, ze kterých jako stát vyrostl, kam přišli ti první, kteří ten stát vytvářeli a kteří byli i dědici a nositeli určitých institucionálních tradic. Tam přece do Tel Avivu, respektive do pozdějšího státu Izraele, tak tam nešli Židi z Ameriky, tam nešli Židi z Velké Británie, tam nešli Židi z Francie, zejména teda, že jo. A tam šli zejména ti, kteří utíkali před Hitlerem a cítili se ohrožení v tom středounijním prostoru. Ano. To na jedné straně a na druhé straně tradičně významné nadnárodní židovské instituce byly v tomhle prostoru a pokud vím, tak dneska tady posilují a zase těžko kdo odhadne, jaká bude globální destabilita a já si myslím, že ta spolupráce toho středounijního prostoru s židovským státem, s Izraelem je nepochybně čitelná, bude se prohlubovat, bude jedním z faktorů, který může přispět ke stabilitě toho středounijního prostoru a nenáhodou třeba Zeman na tuto kartu hraje velmi otevřeně. Ano, hraje, ale teď mi řekněte a vysvětlete prosím vás jednu věc. Jestliže teda tady je snaha propojení V4 s Izraelem, tak proč ta slova premiéra Netanyahua o tom, že Poláci kolaborovali s nacisty? On řekl Poláci, to znamená, a Poláci se tak namíchli, podali protestní notu a nakonec se té schůzky v tom Tel Avivu, té V4 ani nezúčastnili. Tak já nechápu naprosto ta slova toho Netanyahua, proč, z jakého důvodu on takhle ty Poláky naštval. No, třeba
to já můžu jenom spekulovat, a je opravdu na to už nejsou tak daleko odborník. On se mohl ukecnout, to je jedno z vysvětlení, že jo? No asi. Nebo je tam taková nevraživost i, dejme tomu, na základě nějakých rodových vazeb a přenesených zkušeností, protože on už sám vlastní zkušenost nemá, ale může mít zkušenost z velmi blízkého rodinného okolí. Fakt je, že v tom Polsku třeba ten vztah k Židům byl podstatně jiný než třeba u nás nebo v Maďarsku, že jo? Ano. Ať si můžeme myslet, co chceme o regentovi admirálu Hortým, ale on se snažil ruku ochranou nad Židy držet a nezapomínejme třeba, že z Maďarska vyšli nejvýznamnější představitelé Židů, kteří se proslavili zejména z Budapešti, kteří dostávali Nobelovy ceny a Oscary. Jistě, ale taky tam o tamto taky zešel. Který dělal za Johnsona, prezidenta vědeckého atašeho ve Spojených státech, velmi slušný člověk a vykládal mě hodně o Spojených státech a říkal, že když byl v Hollywoodu, takže mu tam říkali, jestli ví arský žít. A samozřejmě věděl, tak mu říkali, no, ten se pozná podle toho, že vejde do otáčivých dveří za vámi a vyjde před váma. No a možná, že ten Netanyahu taky hrál na to, aby diferencoval ten přístup, jo, jak kdyby se ta V4 ještě třeba z Rakouskem moc rychle spojila, že jo, neměl by v tom prstí ten Izrael, aby si tam rozehrával ty vnitřní hry třeba, tak by to taky nebylo tak dobrý, jako když nechá sice tenhle prostor spojovat, ale bude do toho aktivněji vstupovat. Tak možná takhle by se to spíš dalo číst. Tak a teď bychom se mohli podívat na náš současný tady ten myšmaš, co se děje. Co říkáte, pane docente, tomu, jak je, jak já tomu říkám, washingtonský atentát. Měli jsme tady už sarajevský atentát, když byl Václav Klaus Sarajevu, a teď se o něco podobného pokoušejí, když byl Andrej Babiš v tom Bílém domě. První otázka, úplně z jiného toho, proč si myslíte, že nebyl pozván k Trumpovi Zeman, prezident Zeman, ale premiér? Není to divné? Já položím tu otázku jako otázku zpátky. Vžijte se do pozice Trumpa, on ustál takovou tu první zuřivej atak toho deep stateu, čili to, co já nazývám to jádro současné globální moci, což je ten deep state v té nejperverznější formě, patrně i gerontologicky deformované, která je založena na enklávách zpravodajských služeb, které jsou utrženy spod kontroly, že jo? Tak on to částečně ustál, ruská stopa se skončila naprostým fiaskem, že jo? A ten tlak pokračuje, ten boj bude ta občanská válka hybridní mezi tou legitimně zvolenou administrativou a mezi těma stínově vzniklýma kryptostrukturama, tak to bude ještě nějakou dobu probíhat. Tak vy jako v takovéto pozici jako Trump byste pozval radši Zemana nebo Babiše? No tak za prvé, Trump a Babiš mají velice k sobě blízko tím, že oba byli podnikatelé a v podstatě oba byli nepolitici. Protože než se Donald Trump rozhodl, že půjde do politiky, tak nebyl jako někteří jiní, že by byli senátory, gubernátory a tak dále. No a Andrej Babiš taky ne. Takže tam si myslím, že tam byla tahle ta zpřízněnost. A druhá věc, já si myslím, že ten Trump Zemana nemusí hlavně proto, že Zeman je velmi velký kamarád se Xi Jinpingem a to je teď pro Trumpa nepřítel číslo 2 po Ruské federaci. Tak z toho důvodu tam nepozval Zemana, ale radši Babiše, který je v této otázce zdrženlivější. No, tak to je jedna věc a jinak je to pragmatičtější, jednak, že si
lepší rozumí a jednak přece jenom i zdravotní stav, perspektiva, majetkový zázemí a tak dále, tak je prostě Trump patrně uvažoval, že pozve Zemana a když si uvědomil, že ten Babiš to asi ustojí, že ho nějakýma pouličníma akcema nesejmou, že pevně v kramflecích, no tak si pozval Trumpa a bylo, já bych asi taky na jednom místě si pozval, tak si pozval Babiše. Já bych asi taky pozval Babiše mezi náma, jo? A Zeman na to reagoval poměrně vtipně, řekl, no my to máme rozdělený, že jo, Babiš, Trump a já mám na starosti Putina, tak si ho pinka, aby naštval všechny, že jo? Ale ono to nemusí být zase tak nepravda, třeba i nějaký zkaz přes Babiše mohl dostat ten Zeman, co má zase jednat na té druhé straně, protože tím, že se podařilo v těch bouřlivých dobách, kde házeli Babiše a Zemana do jednoho pytle, je vlastně vynutit si, aby se tihle dva mnohem víc spojili, tak oni můžou mít tu agendu i takto rozdělenou. Je to možné, to nevíme, protože nám to nikdo neřekne. Ale co říkáte na to, že když byl Babiš právě v té Americe, tak najednou se vypukla aféra s Úřadem na ochranu hospodářské soutěže a jejím šéfem Rafajem a firmou Kapsch a panem Faltýnkem, který se do toho zapojil a který teď má plné ruce a plnou pusu toho. No nejenom to, ale taky s Brněnskou. A Brněnská radnice. Sekcí, ano, že jo? Ano. A taky s Vonderkou. No já to vidím tak, že Babiš společně s šéfem Čučkařů přišli do Langley a v Langley jim řekli, tak abyste si tady moc nevyskakovali, tak to chodí takhle. Tady máme puntíky červený, na jednom je napsaný Faltýnek, na druhým Vonderka a na třetím ano Brno a teď to odpálíme a uvidíte, jak jsme mocní. Tak jo, a teď ti zmáčkli ty tři puntíky a v tu chvíli paní Němcová zapracovala na Vonderkovi a to a média poslušně samozřejmě na ty červený puntíky reagovali, naše policie taky, naše prokuratura, teď se to jmenuje zastupitelství taky. No tak to asi nebylo, jo, to já umyslně žertuju. Já vím, jak to, jistě, ale pro posluchače. To je hezká představa, ne? Byla, ano, ano. Ale já jsem se musel smát, jak když byli ty komentáře v Událostech, tak oni v podstatě takhle, ti, co najednou byli šokovaní, že vůbec Trump pozval Babiše a teď nevěděli, Trump je Amerika nebo není Amerika, všimněte si, jak ta média byla rozpačitá to komentovat a někteří komentátoři, než se trošku zorientovali, jak to tak zhruba je, proč ta návštěva byla, co se tím sleduje, tak já si myslím, že to byla taková ta spíš domácí tvořivost, jo? A samozřejmě tam určité kontakty mohly být, ono také nenáhodou to bylo načasováno před ta návštěva Babišova před oslavami výročí NATO, že jo, a podobně, takže to všechno bylo, ale já to považuji za naprosto neškodný. Vondráček posílil, protože veřejnost se dozvěděla, že kromě jiného umí hrát taky pěkně na kytaru a že to není takový suchar jako ostatní, že jo. A navíc to byla pěkně stará záležitost. No, dva roky stará, no, ale Faltýnkový odposlechy jsou taky takhle stará záležitost, že jo? Ano. Jak je možné, že dva roky starý odposlechy někdo vytáhne v době návštěvy premiéra ve Spojených státech? No, proto říkám washingtonský Sarajevo. To je přece něco, co okamžitě, jo, tak kdyby čučkaři nebyli čučkaři, tak dávno už zjistí, co je zatím a padají hlavy, že jo? Ano. Tak zatím padla jedna hlava, ten brněnský, ten, co byl v tom předsednictvu, tak toho odvolali. No, to mohlo být třeba úplně oprávněný, jo? To zase jako většinou to bývá tak, že tam je namíchán někdo, kdo skutečně si to zaslouží. Já nevím, já už v Brně dlouho nežiju, ale nemyslím si, že by zrovna on v Brně požíval nějakou dobrou pověst, jo, takže, ale v podstatě se zatím nic neděje, no. Zatím se nic neděje a moje otázka zní, myslíte si, že se vůbec něco bude dít, anebo to začne ztrácet se, dostracena tak jako Čapí hnízdo? Já si myslím, že teďka se budou spíše využívat
ty výsledky pozitivní, které byly dojednány. Já jsem byl rád, že jsem na dnešní poradě vedoucích kateder mohl vidět hrdinu, který se právě navrátil, který on přišel zrovna z Hradu, ale na tu poradu katedry odpoledne, ale jinak předtím těsně přiletěl ze Spojených států, mám na mysli našeho pana děkana a prezidenta Asociace drobného a středního podnikání Karla Havlíčka, který v té delegaci sehrál velmi významnou roli a potěšilo mě, že třeba paní Kulič o něm v Událostech a komentářích také velmi hezky mluvila a řekla, že Babiš má hodně dobrý vkus, když si ho tam na ta jednání vybral. Takže ona ta jednání se vedla i po stránce spolupráce v oblasti podnikání, vědy a podobně. A nebyla to jenom jednání o nějakých budoucích slibech, byla to jednání velmi věcná. Protože to, že na některé komodity budou cla, to ještě neznamená, že v některých komoditách konečně třeba nebudeme moci vyvážet do Spojených států přímo jako suverénní země a ne přes naše protektory. Ano, německé protektory, přesně tak. Jedna věc, spekuluje se taky o tom, že v podstatě už předtím, než jel Babiš do Spojených států, tak se tady projednávala nebo protahovala myšlenka o tom, že Američani by rádi rozmístili po vypovězení té smlouvy o likvidaci raket středního a krátkého doletu v členských státech NATO ty své rachejtle. Nebylo tam taky pozván ten Babiš právě proto, že víc než prezident by on měl tu páky na to, aby tady prosadil nějakou tu základničku americkou, tak podobně, jako se buduje v Polsku? To nevylučuji. To nevylučuji, ale tady zase záleží na tom, jak se tomuto budeme bránit. Já nechci osobně, aby jsme byli nějakou nárazníkovou zónou, byli kam to spadne my. Jo, a to je zase o emancipaci středounijního prostoru. Buď jsme rovnoprávní, svéprávní partneři celé EU a máme zde své postavení a potom dělat nějaké takovéto kroky vůči komukoliv, tak je neuvážlivé z hlediska toho, aby tento region byl stabilní. Já tady v tomto jsou optimisté, já si myslím, že to Babiš ustojí. A když ne, tak nemusí mít těch 31% současných. Já myslím, že na to ta veřejnost přece jenom je velmi citlivá, protože ví, že v dnešním světě jde o krk, protože nejde jenom o ekonomické turbulence, jde o politické, minimálně, jak už jsem řekl, obdoba boje o investituru, která nás tak jak tak čeká, proto dneska říkat vystoupit, nevystoupit z EU je podle mě strašně zjednodušený, protože tady proběhne, jo, to myslet si, že vystoupením se něco řeší, tak to tak není pochopitelně, to se ukazuje například u Británie. Já už vůbec je nesmysl nevolit, myslet si, že tím, že budeme bojkotovat volby, tak té Evropské unii uškodíme, ne, to posílíme pozici těch největších eurogaunerů, nebo jak bych to nazval. Já tady si můžu, tak všichni, co poslouchají, tak by měli maximálně se angažovat v tom, aby co nejvíce lidí šlo volit, právě těch, kteří jsou kriticky vůči Evropské unii, protože bude tvrdý boj za to, kdo tam bude mít jaké pozice a v tom, až se bude tyto otázky řešit, potom už velmi ve vyostřené náladě bude na každém, kdo tam bude zvolen, velmi záležet. Je to pravda, protože ti europoslanci volají komisi. Eurokomisi, která má rozhodující vliv, a pokud by tam byli ti nacionalističtí nebo vlasteneští poslanci ve větší míře, no tak by byla větší šance, že by se tam nezvolili takové figurky, jako je Juncker, anebo nedej bože, aby tam někdo navrhnul někoho podobného, jako je Angela Merklová, že? Ale co říkáte, pane docente, na to, že dokonce alternativa nabádá lidi, některá alternativa nabádá lidi, aby nechodili volit do evropských voleb a ty letošní evropské volby přirovnával
k nacistickým volbám v Německu je tom 33. roce. Co byste řekla takovouto údajně alternativu? Nechoďte lidi volit, volili byste nacismus. No to je evidentní provokace tady za nacisty označovaný kde kdo a je to nadužíváno a zneužíváno, ať se lidi řídí vlastním rozumem a jdou volit, jo, a ať jsou odolní vůči různým provokacím, toto bych jednoznačně charakterizoval jako záměrnou provokací cílenou. Přesně tak, ale ono to je nejhorší, že to byla alternativa, že se to hlásí k alternativě a je to neštěstí. Co se týče těch evropských voleb, tradičně tam chodí málo lidí. To samé, co do Senátu. Lidi nesouhlasí se Senátem, tak se na to vykašlou. Nemají rádi Evropskou unii za to, co nám tady vyvádí, tak nám nepůjdou volit. Ale já vždycky říkám, současné volby, letošní volby, ty jsou opravdu o tom, jestli si tady necháme ze sebe udělat opravdu kolonii, anebo jestli budeme suverénním státem. Je to tak, nebo se pletu? No určitě, ale já bych řekl, že jsou součástí toho dlouhého, je to běh na dlouhou trať a je to součástí tohoto běhu na dlouhou trať. Ano, bude to na dlouho, ale nicméně tyhle ty volby, aspoň, a já to znovu opakuju, jsou velice a velice důležité a je potřeba jít a volit a vědět, koho volit. A hlavně nevolit takové lidi, kteří jenom škodili, například pan Štětina, Telička a další. Jinak, mimochodem, pane docente, myslíte si, že mají šanci pan Telička a pan Štětina, když už nechtějí kandidovat v případě Štětiny za TOP 09 a v případě Teličky za ANO, že si založili vlastní strany a s tím jich chtějí jít do voleb? Myslíte si, že mají šanci uspět tito eurohujeři a řekl bych takový ty rusofobové? Já si myslím, že to jsou politici na jedno použití, jo? Že už splnili svoji roli. Asi jo, kéž by tomu tak bylo. No ale podívejte se zase na paní Němcovou, tak ta samozřejmě hned přispěchala. No ta plní výbornou roli, bez ní by ODS mohla být v mnohem lepší kondici. To já si myslím, že ona je strašně důležitá pro ostatní politické strany. No tak ale ono, aby jsme si řekli pravdu, tak on i pan předseda Fiala se o to přičiňuje. Profesor politologie. Ano. Ale to je jedno, jestli je profesor politologie, ale jak se chová? Jo, teď... No já mě pobavilo právě to jeho komentování v Událostech a komentářích těsně před návštěvou Babiše u Trumpa, tak, nebo během té návštěvy, teď nevím, jestli to bylo, myslím, během té návštěvy, tak to jsem se bavil, to jsem se myslel smát. Proto jsem říkal profesor politologie. No, já se na to nekoukám, takže já nevím, já jsem to neslyšel, takže nevím, čemu se smál. Poslední otázka před tím, než bude přestávka. Pane docente, myslíte si, že ty evropské volby dopadnou líp z hlediska té celé situace, anebo tam zase budou takoví ti Teličkové a podobní, i z jiných států, myslím. Tak ono se už oficiálně říká, že tam dost výrazný posun bude a teď jde jenom o to, jak bude výrazný. Že těch minimálně euroskeptiků nebo těch, kteří si uvědomují tamto současná euroreprezentace, že ne, tak že ti nepochybně výrazně posílí. Tak, budeme pokračovat po přestávce, my si pustíme teďka pár písniček a já vás po přestávce, pane docente, zase zavolám a vy, vážení přátelé, na náš telefon 731 720 756 můžete psát SMSky, protože, jak vidíte, my si bavíme po telefonu, takže telefonovat jaksi nepůjde. Takže pište SMSky, potom se bude odpovídat. A teď si dáme tu písničky. Máme po přestávce a já volám pana docenta Radima Valenčíka. Doufáme,
že už bude připraven. Ano, tak slyším. Už, tak ještě jednou dobrý večer, pane docente. Mám tady dotazy od posluchačů, tak hned s nima začnu, abychom to tedy vyto. Tak tady, čekajte, tohle to je tady. Dobrý den, co se týká pana Davida a jeho kandidatury, co říkáte na to? Je to inteligentní člověk a tím to zhruba končí. Jeho anticharisma bylo pověstné už v Zemanově vládě, píše Jiří. Tak co říkáte na Ivana Davida, volebního lídra SPD do Evropského parlamentu? Taková na těho otázka, jo, protože my jsme s Ivanem Davidem kamarádi. Já vím, ale to nevíme asi posluchač. Ta otázka byla docela dobře položena. Mě to překvapilo především, ale pro SPD to podle mě hodně dobrá koupě. Myslím si, že těžko by našli někoho lepšího, kdo by mohl pro ně udělat víc. Ivan David je rovný člověk. Já jsem četl ještě předtím, než bylo známeno, že bude kandidovat, že SPD má šanci na jednoho kandidáta, tak možná teďka má šanci i možná na dva kandidáty. Já bych byl rád, kdyby byl Ivan David v Europarlamentu. To neznamená, že ještě říkám, že bude SPD volit, ale rozhodně to je spíš pozitivní zpráva, protože on by byl kvalifikovaným europoslancem a hlavně on se nenechá koupit, tak to vím tak, o něm bezpečně. Tak, jsem rád, že to říkáte, protože já ho znám taky, vy to víte, že se znám s Ivanem Davidem taky a já ho zase pozvu, budu se bavit i o dalších věcech a já se taky domnívám, že to je dobrá volba, protože a hlavně především, že se nedá koupit. Prokázal to už té Zemanově vládě, že se nedal koupit. No, tam ještě jedna věc důležitá, že poprvé v těch výzkumech, který dělala kupodivu dokonce Česká televize, to SPD vyskočilo na ten počet hlasů, který bych tak očekával. Jestli je to prostě snaha některých agentur už se začít přizpůsobovat, že přece jenom projdou tím už skutečným testem, nejenom tím, jak mohou prefabrikovat ty údaje, ale když se ukáže, jak která je schopna předpovídat, tak ono to o něčem svědčí. Jo, myslím, že ta konstelace momentálně je dobrá, že samozřejmě taková strana jako SPD, která ještě jako strana nevyzrála, je strašně vnitřně zranitelná vůči nejrůznějším vnějším vlivům i vnitřním vlivům. Ano, i vnitřním vlivům, ano. Takže ona prochází velmi složitým procesem. Nepochybně ještě se něco stane před volbami, budou pokusy trošku nebo dost destabilizovat, ale myslím si, že ona půjde do voleba. Možná bych si typl, že ty dva mandáty získá. Já bych byl velice rád, kdyby ty mandáty získala dva, ale hlavně, jak říkám, Ivan David má to hlavně v hlavě srovnaný, už jsme se o tom bavili, ještě než bylo oznámeno, že je jedničkou na kandidátce. A teď bude o tom, jak se bude umět v té veřejnosti prezentovat. Já doufám, že se bude prezentovat dobře, protože ten pořad, co jsme spolu měli poslední, a znova říkám, to ještě nebyl zveřejněn jeho post na Euro, a vůbec ani se nevědělo, že tam je, tak i ten pořad jasně ukazoval, že by to byl opravdu schopný a čestný člověk, který by se nenechal uplatit. No jinak pro Pražáky a lidi z okolí, tak ve středu, tuto středu v 17 hodin organizuje Ivan David nesmírně zajímavou diskuzi k významu vzdělání pro národ a v panelu budou zajímaví lidé, bude tam Václav Klaus mladší a budu tam taky já, proto to říkám, protože využiju tu příležitost a pozvu na toto. Bude to podle mě dost zajímavé, bude to na Novotného Lávce. Na Novotného Lávce, ano. Takže to bylo k Ivanovi Davidovi a tady další. Dobrý večer, můžete stručně okomentovat slovenské prezidentské volby,
kde média z naprosto neznámé Sorosovo loutky Čaputové podporující LGBT udělala hlavní adeptku na vítěze. Ptá se Radek, nebo žádá Radek, posluchač. No já, když se na Facebooku k takovýmto věcem vyjadřuji, tak se snažím vyjádřit to nejstručněji, tak jsem to snad komentoval tak, že jsou zvědavé, jestli Slováci sežerou Macronku. Já jsem slyšel... Protože to je tak prvoplánově jasný, jim nevycházel ten původní kandidát, při těch výzkumech patrně se zjistilo, že na něho jsou i nějaké věci, které by mohly zkomplikovat jeho kandidaturu, tak narychlo vymysleli tady tuhletu, že jo, ona je rozvedená, dvě děti, tak paní, a která ve mně nebudí žádnou důvěru, to je no, Macronka, jako to je tak nejpřesnější. Ano. Já sám bych, on ten z kandidáza, který ho podporuje Fico, tak to je takovej, to je pokračování ve Ficově politice, jo, to, nebo snaha nějakým způsobem dělat tu europolitiku tímhle způsobem. Já bych volil Harabina, kdybych mohl. Tak, o tom jsem se chtěl popovídat. Já samozřejmě se taky domnívám, že takovým nejschopnějším kandidátem je pan doktor Harabín, ale je proti němu, a to vím od svých slovenských přátel, který mi to píšou na maily, našich posluchačů, jsou zase proti němu vedený útoky podobné jako na našeho Miloše Zemana před první volbou, přímou volbou prezidenta. Myslíte si, pane docente, že pan doktor Harabín přesto přeze všecko by mohl oslovit tolik voličů, kteří by ho zvolili? Pak se vrátím ještě k Čaputové. No to záleží, jak se nechají Slováci zmanipulovat, o ničem jiným to není. Jestli sežerou tu Macronku nebo ne. Na Harabina se říká, že to je vlastně ten produkt mečarismu, že on největší korupčník, pouštěl zločince, v podstatě nacionalista větší než Kotleba, a prostě jede se tady v tomhle. Tak já si vždycky říkám, kdyby ho neznal, co to bude za zajímavého člověka, že jo? Protože ta média na celém světě jedou stejně, že jo? Tak jak jedou u nás, tak jedou na Slovensku. To je stejný program, stejný způsob difamace lidí. Ale ono to někde v různých zemích na světě neprochází. Já jsem měl možnost nedávno poměrně, myslím si, že v lednu to bylo, být na akci, kde Harabín vystupoval velmi přesvědčivě, velmi zasvěceně, měl velmi pozitivní ohlas. Takže já si myslím, že to určitá šance pro Slovensko je. Každopádně média proti němu hodně tvrdě pojedou, ale překvapila mě jedna zpráva. Víte, tam, kde jsou peníze, tam, kde já můžu dělat výzkumy volebních preferencí všelijaký a sledovat tím různé cíle, ale tam, kde musím dát preference tak, abych v tom neutopil peníze, to znamená, když jde o sázkové kanceláře, tak to někdy vypovídá mnohem víc. Mám kamaráda, který tady tohle velmi dobře umí a v poslední době Harabinovi rostou preference podle sázkových kanceláří. A tak já jsem... Je kandidát, který zaznamenává nejrychlejší zlepšování sázek ve prospěch sázek na jeho vítězství. A jo, ano, protože to je pravda, protože ty sázkové kanceláře to jsou opravdu nejlepší takový, řekl bych, barometr měření té oblíbenosti nebo té šance, protože ty výzkumy veřejného mínění jsou zmanipulované podle toho, kdo si to platí, že jo? Ale zeptám se jinak k té Čaputové. Já jsem zaznamenal, že některé strany, jejichž kandidáti taky jsou tam napsané nebo kandidují na prezidenta, tak svým voličům říkali, říkejte ve všech otázkách, že budete volit Čaputovou, protože ona je neznámá, neoblíbená, jistí se o ní, že podporuje LGBT, že je to vítačka migrantů, je to v podstatě Sorošovo, opravdu Sorošovo ženská, tak
ať to je jakoby úmysl. A další věc, pane docente, jak vidíte, vy jste zmínil Mariana Kotlebu, jak vidíte šance, ten je myslím na třetím místě v těch výzkumech. Nemyslím, že by měl šanci. Tam on si hrozně ublížil tím ministrem školství. Teď nevím, co se stalo? No, jeho ministr školství, ten, on už byl pak odvolaný, tak prostě udělal z výzkumných projektů prostě malou domů. To, aha, to není možné takhle dělat. Jo? To, těch peněz na vědu není tolik a to je strašně citlivé a tady si... A proto také měl ve volbách ne úplně úspěch teďka, že jo, v těch, myslím, krajských volbách, co byly. No, uvidíme, jak to tam dopadne. Abych se přiznal, tak já až tak dokonale a důkladně tu situaci na Slovensku nesleduju. Přece jenom my jsme tady v České republice, až jsme Češi. Nicméně, když jsem zaregistroval tu paní Čaputovou, tak jsem si říkal, Ježíši Kriste, kdo to vůbec je? Vždyť ta nikde nebyla, neznámý člověk. Přesně jste to trefil hlavičku, teda hřebíček na hlavičku. Je to přesně takovej typ člověka nasazenýho, jako byl Macron. Macronka. Je to úplně přesný. Mám tady další SMS-ku. Dobrý večer, pane Valenčíku. Kam se podělo naše zlato za budoucí bezcenné papírky? Tošovský či Kalousek? Naši dědkové a předkové... Ježíš, tady mi někdo voláte, prosím pana posluchače, který se mi snaží dovolat, tak já jsem upozorňoval, že do tohoto pořadu se musí psát SMSky, protože vysíláme přes telefon, takže přes telefon to jaksi nejde. Takže takhle. Tak já pokračuju. Naši dědkové a předkové se na něj skládali po mincích, prstincích, náušnicích a zlatých zubech. Můj pradědek byl legionář a ti chlapi to vykoupili krví. Já si dokonce myslím, že ten rank na banky v první fázi přijde, přijde sám od sebe, dále bezcenné papírky, toaleťák a dále bartrový, tedy směrný obchod jako v prvobytné spolné společnosti. Viděl jsem to v Polsku v 80. letech po rozkladu ekonomiky solidaritou. Hyperinflace, prázdné háky v masnách a pečivo za 10 minut pryč. To bylo za socialismus neskutečné. Zdravý příznivec Petr D. Tak, co říkáte, kam se podělo naše zlato? No, já to považuji za velkou chybu těch vedení bank, které se na tom podíleli. Myslím si, že nejhorší roli v tom se hrál Tošovský, ale o tom snad napsal, o tom snad vyšla i knížka, že jo, toho redaktora ČT. No, jak se jmenuje, já vím. My jsme měli u nás na univerzitě Jirku Rusnoka, tak on řekl, že jemu by osobně problém nedělalo, kdyby 10% našich zlatých rezerv, teda našich bankovních rezerv tvořilo zlato, tak všichni, co byli v sále, i laická veřejnost, i odborníci řekli, tak to bereme jako slib, tak se snaž, aby tam těch 10% bylo. Obávám se, že tam těch 10% není, protože ona je to dneska taková velmi sledovaná položka. Ta cena zlata je uměle držená dolů. A to je jedna z těch rozbušek, jo? Protože najednou se může ukázat, že ta poptávka, kterou nebude možné zaplácnout, tak vyvolá zrůst cen zlata, což znamená okamžitě zase přehodnocení cen všech těch ostatních aktiv a to samo o sobě může výrazně rozkolísat celý ten globální systém, respektive myslím si, že součástí určitých dohod, které v současné době stabilizují ten svět, tak jako jsou dohody o odzbrojení, tak, nebo o dodržování určitých pravidel ve zbrojení, když to řeknu přesněji, tak podle mě součástí těch dohod je i to, že třeba Rusko nebude na tu kartu
zlata tolik hrát, jo, za cenu zase nějakých jiných ústupků. Ale pokud vím, tak jak Rusko, tak Čína velmi posilují, pokud je o zlaté rezervy, a už samotný tento fakt vytváří jedno z těch napětí v ekonomice, které, říká, mohou spustit ty různé turbulence. A právě Rusko a Čína, jak to jsem se dočetl, byli v loňském roce, kdy byla cena zlata držena, jak se říká, za trojskou unci hodně dole, tak Rusko a Čína byli největšími nákupci zlata. Rusko úplně nejvíc a Čína byla na druhém místě, kdy využívali právě té příznivé ceny pro nákup a dělají si ty zásoby. A dnes, pak jsem četl ještě, že Rusko má v současné době vůbec největší zásoby zlata na světě. No, je to patrně tak. A myslíte si, že by to mohlo mít nějaký vliv potom na eventuální vývoj těch států, kteří chtějí, ten BRICS, který chtějí obchodovat zlatem krytými měnami, například zlatem krytým rublem nebo juanem? No tak to je otázka právě. Zatím má tu dominantní pozici dolar, ten je vázán na stabilitu globální ekonomiky, nějaké turbulence nás tak, jak tak čekají, a tam jde o to, jestli to ten dolar ustojí jako dominantní záložní měna, nebo jestli třeba začne růst cena zlata oproti dolaru, a pak se můžou dít velmi zajímavé věci. Zase, to jsou různý modely, které někdo určitě testuje. Já mám představu o určitých scénářích, ale zase říct, jak to bude, to jsme zase u těch skál v tom Hřensku. Jasný. Zeptám se ještě, co říkáte tomu, že už jsou státy na světě, které odstoupily od toho petrodolaru a začaly obchodovat právě s těmi jinými tvrdšími měnami. Vladimír Putin prohlásil, že Rusko s Čínou podle té společné obchodní dohody se budou snažit právě vytlačit ten petrodolar z té pozice obchodní světové rezervní měny. Myslíte, že mají šanci, aby se to podařilo? No tak ta šance vždycky je. Já myslím, že dneska nikdo z odborníků nedokáže posoudit, zda je ten záměr reálný nebo ne, protože zase si pamatujeme z historie, že třeba ten pokus merkantilistů založit sílu země na vlastnictví cenných kovů, tak se ukázal, že nevedl ke kýženému výsledku. To zase, to zlato je sice krásný kov, ale taky není úplně všemocný. A to ani zase v podmínkách určité destability. Jo? To zase to neznamená automaticky, že by cena zlata musela nějak drasticky nahoru a že by se stávalo hlavní světově uznávanou měnou. To může se to stát a nemusí. Další dotaz, teď se omlouvám posluchačím, ode mě bude. Já jsem se dočetl, že samozřejmě už druhým rokem známo, že nejrychleji rozvíjící se ekonomika a v podstatě nejvyšší HDP má Čína, která vystřídala Spojené státy, ale jako třetí za Spojenými státy se dere nahoru ekonomicky Indie. Indie, země rozporu. Na jedné straně jaderná velmoc, to za prvé, za druhý velmi dobrý kosmický program a na druhé straně středověké vesnice. Jak vidíte vy pozici Indie? No tak síla Indie je a ukazuje se, že to v současném světě je velmi důležité v počtu obyvatelstva, počtu vzdělatelného obyvatelstva, to je strašně důležitý také, jim jejich zvyky, tradice, náboženství nebrání velmi dobře si osvojovat i vědecké poznání, navíc mluví běžně anglicky a mají evidentně schopnost osvojovat si i matematicky fundované poznání, to je strašně důležité, protože u nás ta schopnost matematického chápání
světa velmi atrofuje, ne? To byste se divili, jaký jednoduchý věci studenti dneska třeba neznají. Takže ona má ten kvantitativně i kvalitativně poměrně dobrý lidský potenciál, jsou tam nesmírně vyspělé oblasti, třeba stát Kerala, že jo, to se jí celkem ví, to nejsou jenom ty chudé vesnice, dneska ten život se v takovýchto zemích odehrává převážně ve městech, jsou schopni si osvojovat technologie, takže jo, je to velmi, velmi silný světový hráč. Já vím, že někteří třeba analyzují ten vývoj tak, že takové země, jako je už i Indie, tak jsou dneska už v podstatě mocnější než celá Evropská unie, že ta má nějakou pozici jenom z nějaké nostalgie ještě v tom globálním světě. Ale nemusí to být tak zase. Já pořád jsem fandou té Evropy, ale Indie nepochybně půjde nahoru. Ve státek BRICS máme tedy kromě Číny, Ruska, Indie, také Brazílii. No a Brazílie, která by chtěla se taky zapojit do toho mezinárodního krytem obchodu měnou, krytou zlatem. Brazílie si teďka zvolila nového prezidenta. A mě překvapila jedna věc. A on teda zaprvé byl sympatický, že se chce vyrovnat s tím neskutečně vysokou kriminalitou, ale na druhou stranu on dal zelenou těžbě deštných pralesů. To jsem jako byl docela zaražen. Co vy na to? No, je to velmi rozproupaná postava. Já mám informace z různých stran, když to tak řekl, tak i moji kamarádi se na téma jeho osobnosti nejenom, že liší, ale dokonce se to stalo zdrojem konfliktu mezi. Já mám spíše pochybnosti k té jeho politice, i když pokud se týká vztahu k Venezuele, tak myslím si, že zachoval poměrně střízlivé stanovisko. Ano, to zachoval, ano, jeden zachoval střízlivé stanovisko. Dále tady psal Petr Dětka, že viděl v Polsku rozklad ekonomiky solidaritou v 80. letech. Abych se přiznal, tak já jsem se v 80. letech o Polsko příliš nezajímal. Viděl jsem, že tam je solidarita a takovýhle věci, Jaruzelsky a podobně. Ale vůbec jsem netušil, že na tom bylo Polsko tak špatně, jako bylo. On měl velikou inflaci, to se říkali vtipy toho typu, jaký je rozdíl mezi jedním dolarem a jedním zlotým. No, jeden dolar. Jeden dolar. Čili oni se mě potýkali s velkou inflací, měli problémy zásobování, nebyla tam ekonomická situace dobrá. Nebyla. Vezmeme další otázku. Dobrý večer. Ukrajina dala na černou listinu autora hitu Felicita. Italský zpěvák Albano Carisi má zákaz vstupu na Ukrajinu pro obdiv k Putinovi. S pozdravem Jarek z Ostravy. Tak co tomu říkáte? Já teda, jestli to ta Felicita je to, co znám já, tak to nevím. Ale co říkáte na to, že Ukrajina tam dává na černou listinu jednoho známého člověka za druhým? Já teda, to bych se přiznal, jsem odborník na hudbu a už vůbec ne na italskou, nicméně vím o tom, že u nás tam má zákaz vstupu třeba poslanec Jaroslav Doubrava nebo náš oba polní známý Pepík Skála. No je, tam se dějí patrně hrozný věci, to mám také zprávy i přímo z Ukrajiny, to je režim, který je proti všem zvyklostem. Já jsem byl hodně zdiskustovaný, když svojí návštěvou náš ministr zahraničí Petříček tam legitimizoval v podstatě Porošenkovu pozici, ten jeho režim. Ano. A on ani nezmínil, on tam přišel, že člověk, který řekne, že musí se v politice víc hrát na roli lidských práv, a ani nezmíní nejenom těch 42 brutálně zavražděných, upálených lidí v Oděse, ale ani to, že se to nevyšetřuje, přestože v
všechny podklady jsou k dispozici. Tak co si o takovém člověku myslet? Já ho považuji, vy jste tady mluvil o Štětinovi, Teličkovi a Petřička, považuji za darebáka stejného typu. U mě ten člověk prostě skončil a nemám žádnou omluvu pro jeho jednání. Navíc sázel patrně na mrtvýho koně, protože já velmi pochybuji, že se Porošenkovi podaří v těch volbách ustát a prostě legitimizovat to dění na Ukrajině, to je něco jako připravovat podobný osud pro ty země, které jsou nám blízko a přímo pro naši zemi. Je to šílený. No, toto je politik, který mě tím, kam až může zajít politik sociální demokracie, jejím součlenem, tak mě překvapil zatím nejvíc. Zatím žádný jiný politik prostě sociální demokracie nedošel tak daleko. No a co říkáte tomu, že vůbec nekomentoval adoraci Bandery Porošenkem, který tím, že uznal banderovce za válečné veterány se všemi těmi výhodami, co mají ty ostatní, kteří opravdu bojovali proti nacismu, tak on to nijak nekomentoval a řekl, že to je věcí Ukrajiny. A přitom celá Evropská unie má ve svém zákonodárství, že podpora nacismu a dalších takovýchto, řekl bych, režimů odporujících lidským právům je zakázaná a pan Petříček nic. Takže on... No, těch věcí je víc. Všechny vzrušuje vražda Borise Němcova, což byla samozřejmě lumpárna. Ale to, že tam se vraždí novináři běžně, tak to jako nikoho nevzrušuje. Že? No. To je... Ne, já jsem... Podle mě... Já jsem si Petříčka zařadil jako opravdu člověka, který překročil hranice běžného vlez do prdelkovství za účelem dělání kariéry, ale který se spojil se zlem. Spojil se se zlem v čisté podobě toho zla a to pro takové spojení není žádná omluva prostě. Když už jsme u toho, jak vidíte probíhající tedy volební klání na Ukrajině. Vy jste říkal, že Porošenko asi nebude mít moc šancí. Zatím tam je v čele preferencí jakýsi komik Zelenský. A my víme o tom, nebo jsem se dozvěděl o tom, že on ho v podstatě financuje další oligarcha Kolomojský. Takže jak vy vidíte, a na druhém místě je Julia Tymošenková, naftová princezna, nebo plynová princezna, abych byl přesný, plynová princezna, protože ona ukradla přes půl miliardy dolarů na plynu, než ji zavřeli. Jak tam vidíte ten stav, jak to asi tam dopadne na té Ukrajině? Tam se určité hry hrají. Já vím, že Zelenský vede, on si vede v té kampani výborně, ta opora, kterou má a kterou musí mít, jak bezpečnostní, tak finanční, je silná, ale já z nějakých důvodů bych si přece jenom typl spíš na Tymošenkovou. Jste už další? Ale to je můj takový typ, kdybych měl sázet peníze, tak by to byl můj typ, ale nejsou zase tak dobře informován, abych byl schopen to říct s dostatečnou zárukou. Já jsem tady v sobotu měl pořad s naším známým Oskarem Krejčím. Na stejnou otázku jsem se ho ptal a on si také domnívá, že to pravděpodobně vyhraje Tymošenková a že bude muset ale nastolit v těch posledních dnech před těmi volbami docela zásadní otázku, co s východní Ukrajinou. Protože ti lidé ano, to bude tak a bude tam určitě i nějaká dohoda patrně, která půjde k nějakému rozumnějšímu řešení, než byly minské dohody, když to řeknu takhle. Jo, to myslím, že bude ten její hlavní trumf, takže tady úplně ne, já jsem s Oskarem už dlouho nemluvil, tak to vidíme stejně. Samozřejmě, že ten jako v Rusku mají takový krásný slovo, který říká, že když je něco v obojí špatný nebo v obojí trojí špatný,
tak my řekneme jeden za 18, druhý bez dvou za 20, že jo. Mm. V Rusku určitě na to mají krásný slovo, který my nejsme schopni vytvořit od toho kořenu v českém překladu. Oni řeknou, je to adnachujstveno. Já. No, ano. Ale není to úplně jedno, tam bude ta otázka k Evropské unii, ke Spojeným státům a k Rusku hrát hodně velkou roli v tom také. Protože ti Ukrajinci taky už jsou unavení, mají to hodně těch paramilitantních organizací, také nejsou úplně v klidu, jo? Takže uvidíme. Zase bude záležet, jak to budou vnímat obyčejní lidi. Mám tady otázku. Dobrý večer, pánové. Mohl by mi pan docent Valenčík odpovědět na otázku, zda si myslí, že Andrej Babiš útok na pana Faltýnka a nebo ho pustí k vodě, ptá se posluchač Vala. No, já opravdu o tom případu vím minimálně, já jsem upozornil na to, že vytáhnou v té době ty návštěvy, ty protokoly. Četl jsem v novinách s tím bombastickým titulkem, který tam byl, co vlastně konkrétně říkají, že udělal, tam nic nepsali, jenom že ho jednoznačně usvědčují, ale v čem to také neřekli. Já si myslím, že je potřeba počkat, jak se to vyvine. No já jsem se dočetl, možná, že vám to informace unikla, že policie viní pana Faltýnka, že on se sešel nejdřív se ředitelem Kapšem a potom se zápětí sešel s ředitelem úřadu na ochranu hospodářské soutěže a tam jim údajně měl říkat, že ten úřad musí jít na ruku tomu Kapši, aby ten Kapš, ten tender na to mýtné, aby vyhrál. Tomu dávají za vinu, to vyplynulo z těch odposlechů. Ano, ano, to já jsem taky četl. Ale já jsem hledal autentickou citaci a to byly jenom jako sekundárně interpretované slova. Přitom je jasný, že když ta nahrávka unikla, tak mohli použít autentickou citaci, jo? Tam nebyl důvod ji nepoužít. Takže otázka, jak je to v kontextu a podobně, a to jsou ty věci, které jsou nejdůležitější. Jestli Faltýnek do toho spadl, no, tak do toho spadl a uvidíme. Jestli je to prostě sná úplec z pilín, abych byl slušný bič, tak to bude sná úplec pilín bič. Teďka já nemám k dispozici žádné informace, kterými bych mohl říct, zda platí jedno či druhé. Já jsem taky strašně zvědavý, jak to dopadne, protože na druhou stranu teď jsem četl, před tím, než jsem šel v 5 hodin vysílat, tak jsem četl, že Andrej Babiš prohlásil, že se pan Faltýnek iniciativně montoval do práce, kterou měl vykonávat ministr Ťok. A otázka na ministra Ťoka, zeptám se vás, pan ministr Ťok, ten si v podstatě nadělal do bod, abych tak řekl, v zimě tím tou dálnicí a tím kolapsem. Zatím za ním Babiš stál, držel ho. Ale teďka, jak je vidět, aspoň tak mi to připadalo, myslíte si, že ho Babiš vymění, anebo že ten Ťok stojí té vládě? Tak to už fakt vůbec nevím, protože mě tady tahle oblast tak zajímá spíše konzumentky, protože jsem musel jezdit poměrně často do Brna, ale jinak nemyslím si, že by se za Ťoka ta situace zhoršila oproti tomu, jak to bylo předtím, ale tu vůbec nesleduji. A já si myslím, že to slovo, které jsem použil rusky, tak jestli tam bude Ťok nebo jiný ministr dopravy, takže to je ještě víc jedno, než v tom případě ukrajinského prezidenta. Jo, nesleduju to, nemám k tomu co dodat. Mám tady otázku od posluchačky Jany. Dobrý večer. Pane docente, co říkáte návštěvě Madeleine Albrightové v České republice k výročí, 20. výročí vstupu do NATO? Já si myslím, že já jsem tomu i napsal takový drobný komentář,
že přijela dát PŠM k tomu jedině správnému výkladu smyslu setkání Trump a Babiš. Tedy respektive přišla uklidnit řady těch, kteří oprávněně znervoznili a vidí v tom určité oslabení toho vlivu jádra současné globální moci u nás. Jo, já to, k tomu jsem napsal, to, mimo jiné to bylo velmi čtený ten příspěvek. Jak já to čtu, to setkání, podle mě Trump tady se zejména snaží posílit v Evropě pozici těch politiků, kteří nejsou vydíráni, tak zaháčkováni na to jádro současné globální moci, tak jak je Merkel nebo Merkel Římská dvě, která přijde po ní, nebo Macron a nebo Juncker a tihleti politici, kteří vždycky toho Trumpa podrazili, co nejvíc mohli a vlastně dělali otevřeně proti trumpovskou politiku, tak Trump tady tím setkáním s Babišem se snaží posílit tu roli středoevropského prostoru a třeba i tím, že tady otevře i v oblasti ekonomické určité vztahy. Jo? Jestli to bude kamuflovat nějakými kompenzacemi týkajícími se snahy protlačit základny, to může být. Otázka je, do jaké míry my tomu zase budeme schopni čelit tím, že dáme politikům jasný signál, že pokud by si s tímhle zahrávali, tak je to tak nebezpečné, že by najednou ty jejich nesmírně stabilní a dlouhodržící se preference mohly spadnout. Tak to se uvidí, to je otevřené dopředu. No, každopádně, když tady měl být postaven v Brdech ten radar, tak se zvedla celonárodní vlna odporu. Ale řekl bych, že buď se vyměnila generace, protože už je to nějaký pátek, a nebo jsou už Češi unavení, a nebo jim to začalo být jedno, protože to je daleko horší, podle mýho názoru, ty eventuální základny pro ty rakety, než nějaký radar, i když se říká, že radary jsou prvním cílem, ale tady se neděje, pane docente, nic, nikdo neprotestuje, kromě některých alternativních webů a nás, o tom nikde nehovoří, ticho, popěšně, klid, lidem to nevadí, že by měli tady nasazeny rakety a podle vojenských odborníků Martina Kollera, tak ten tvrdil, že ne, to neříkal Martin Koller, to říkal Ivan Kratochvíl, že tam jsou za 2 hodiny práce vyměněny normální hlavice za jaderné a nic se neděje. Jak to vidíte? Proč se nic neděje? Proč lidi neprotestují proti této myšlence udělat tady ty základny? No tak jednak média se to snaží jako ututlávat, to v případě radaru. Jo, tam v případě radaru to bylo tak, že média se nás snažili přesvědčit, že to je proto, ano, aby do Spojených států nelétaly rakety z Iránu. Jo, tak když se řekne úplná blbost, tak to jako přece jenom ho to urazí a tím pádem to od počátku bylo prohraný. Takže myslím, že to vedl kampaň Klvaňa, který si počínal velmi, velmi nešikovně. Pokud se týká tohoto, tak tady se zkouší něco jiného, zda tuto velmi podstatnou věc je možné udělat ututlaně a teprve v určitou chvíli postavit tu veřejnost před hotovou věc. Právě, toho se bojím. Což je, a teď je otázka, jak je to pokročili. Já vím, že určité snahy jsou, ale zatím ani v Polsku ještě se nic takového neděje, přitom jak Poláci, tak jejich reprezentace by k tomuto byly vstřícnější. A tam by to mělo i mnohem významnější vojenský smysl, že jo, než u nás. U nás to ten smysl má velmi, jo, kam by ty rakety odsaď lítali toho doletu, dejme tomu těch 500 kilometrů. To já nevím dost dobře, jo, to, co by tak byli schopni trefit, jo. To by nedoletěli ani na Krym, když to tak řeknu, jo.
a ne, ani jestli teď jsem to nepočítal, ale patrně by nedoletěli ani do Kaliningradu. No tak ono se nejedná jenom o krátký dolet, to je těch 500 kilometrů, ale je střední ne, dolet. Tam jako už pokud se týká dalších, ty už potřebuje úplně jinou infrastrukturu, ta se musí nějakou dobu budovat a s tím by si nemyslím ne úplně někdo tak zahrává. Takže já nejsem vojenský analytik pro Boha, ale myslím si, že to je ve stádiu takových úvah, kterým jako je potřeba říct bacha na to, ale že by to bylo něco tak pokročilého, jako byla úvaha s radarem, tak myslím, že to ještě do tohoto stádia nedospělo. No, já jsem zvědav, jak to bude se to vyvíjet, protože ti američtí generálové a NATO velice tlačí na pilu, aby se rozmístily tyhle ty rakety, právě proto to Američani od tu smlouvu od ní odstoupili. Tady k tomu Polsku 80. let ještě dodatek od Petra, že v té době tam nejtvrdší a nejžádenější měna byla koruna česká, teda československá. My jsme měli plné obchody, sice bez pozlátek, ale oni neměli dát co dětem. Říkali tehdy o Češích, bědné, ale solidné. U každé vesnice máte družstvo a spousty jídla. Sice to nefunguje ideálně, ale my nemáme nic. To říkali tehdy Poláci. Tak abych se vám přiznal, pane docente a pane Petře, tak o tom já jsem neměl ani v té době ani potuchu. Takže já jsem tam nejezdil, já jsem nesměl vůbec na hranice, takže jsem tam nikdy nebyl. Nesměl jsem ani do socialistických států, vůbec za hranice. Takže já jsem o tom nevěděl, v novinách se to nepsalo, v rádiu se to neříkalo. Takže jsem ani netušil, že tam na tom jsou, že jsou Poláci na tom špatně, jsem věděl, ale takhle zle, že by byli, pane docente, že by neměli dát. Byli na tom hodně špatně, hůř na tom už byli jenom Rumuni. A to zase se dalo zjistit z takových těch vtipů, jestli si pamatujete, byl takový kouzelný vtip, otázka na rádio Jerevan. Může člověk žít ze vzduchu? A rádio Jerevan odpovídalo, ne, soudruhu Čaušesku. Ano, ano. No. Jo, takže tam, a děti tady takovým, to se člověk dozvídal, Jak to tam asi je? Takže, že v Rumunsku byla bída, to se vědělo, to je jasné. Tenkrát Čaušesku, tam v podstatě ty lidi tak zaťáp, aby se zbavil státního dluhu a přitom měl kohoutky nad vanou a nad tumivadem ze zlata a takovýhle věci. No, bylo to chudáci Rumuni na tom byli v té době. Oni na tom nejsou holi. Mám tady dotaz další a bude pravděpodobně poslední. Dobrý večer, pane docente. Posledně jste říkal, že jste navštívil muslimské země Tadžikistán, Uzbekistán a tak dále. Kde se vám nejvíc líbilo a proč? Ptá se posluchačka Zuzana. Já jsem navštívil Kazachstán a Uzbekistán. A tam jsem byl všude na akademické půdě a pak jsem ještě navštívil Turecko, také na akademické půdě. Já si myslím, že se mě líbilo všude teda, jo? To, že bych strašně nerad srovnával. Každá země má něco, třeba v Uzbekistánu mě překvapilo taková ta pečlivost ve všem. Když tam přijdete na trh, tak všechny tam brambory jsou naskládány téměř podle velikosti. To v Kazachstánu je, nejsou tak jako po technické stránce tak precizně udělaný a podobně zase chodit po takové kazašské stepy nekonečné, to je taky zážitek. A lidi jsou tam v těch zemích velmi příjemní. Takže to šly otázky, takže já se úplně naposledy zeptám. Vy jste hovořil o té Novotného lávce, že tam bude ten seminář, kde budete vy i Ivan David. Můžete přiblížit trošičku posluchačům, kteří jsou z Prahy a sokoliv to téma na té, co se tam bude konat a datum ještě jednou říct? Bude to ve středu, tuto středu, v 17 hodin, mělo by to být tak 3 hodiny, čili až do 20,
bude to na Novotného lávce v té bývalé vědecko-technické společnosti, tam se to jmenuje podobně, ta organizace, a tam bude dole uvedeno, kde to je. Určitě se to na Nové republice je komplet pozvánka, tam je asi 5 lidí v panelu. Zná tam ještě Petra Saka z těch lidí, co jsou tam uvedeny. Moderovat to bude přímo Ivan David a téma je vzdělání a výchova, v role vzdělání a výchovy pro naši zemi, nebo takhle nějak se to jmenuje. Tak pokud je to tuto středu 13., ano, tak to budou mít posluchači Svobodného rádia velký problém, protože my Svobodné rádio děláme přímým přenosem pana profesora Staňka ze Štětí, kde ve druhé části, je to od 17 hodin ve středu, budeme to vysílat přímým přenosem, a ve druhé části budete moc, vážení přátelé, psát SMS-kami na pana profesora dotazy. Takže teďka máte dilema, jestli se jít podívat na seminář do na Novotného lávku, anebo poslouchat u doma profesora Staňka. Je to smůla? To se dá spojit, protože já se na to určitě podívám z archivu, ale ten, kdo si vezme počítač, tam je velmi dobrý připojení na Wi-Fi-nu. Tak, na tak jedině. Jasně. Jedině může, může poslouchat sluchátkem jedno, jo, jedním uchem jedno a druhým a napsat mailem dotaz taky. Takže obojí se dá stihnout. Takže to bylo dnešní povídání s panem docentem Radimem Valenčíkem. Pane docente, díky moc. Ať se vám ta... Děkuju všem, co vydrželi. Ten seminář, ať se vám povede. A já se zase za nějaký čas nějakým tématem ozvu. Jo? Ano, děkuju. Takže ještě jednou díky a dobrou noc. Dobrou. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem Radimem Valenčíkem. A my teď, teda já teď předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Přeji vám ze studia Beta taky spokojenou a klidnou noc. Doufám, že už nebude řádit ten vítr. Já jsem se totiž vůbec moc nevyspal, protože to byl u nás hrozný vítr a my jsme vedle lesa a ten les doslova řval. Takže teď to tady slyšet není. No a než budete spát, tak vám přeji, ať se vám další pořady Svobodného rádia dnešní i další líbí. A jenom pro vaši informaci, pro takové osvěžené paměti, zítra od 19 hodin si budu povídat s panem Martinem Kollerem. Ode mě je to všechno. Dobrou noc.